Ahoj, tady je Jane Dillinger. Já vás vítám u druhého dílu ve světě The Legend of Zelda Breath of the Wild. A v minulém díle jsme úplně začali, což se tak v prvních dílech stává, tohle to je teda druhý díl. A povedlo se mi dostat se někam a potřebuju tady získat poklad, abych ho mohla vyměnit za glider. No, potíž je v tom, že sice jsem si našla krásný nový epesní, lépe fungující luk, nicméně teď stejně nevím, jak se mám dostat dál. No. Takže tadyhle leží krásná bedínka. A, aha. Takže takhle jednoduchý to řešení bylo. No fajn. Ok, kdo tu na mě vybavne? Naštěstí mám u sebe takový fajnový tablet, který mi dost často otevře tajné dveře. Tak jo. Pešný fešák se vypařil. Já se teď budu muset dostat ven, že jo? Ne, tohle mi zjednodušili. Jasně. Moudrý pán chce, abychom podstoupili všechny zkoušky. OK, tak jo. Takže tam se můžu teleportovat. Ryb. Ano. Ještě jsem si mohla vzít tady v bedínkách ty šípy. Příště.
Takže dobrý večer. Jasné, trošku mi to připomíná jednu jinou hru. To Phoenix Rising. Akorát, že tam se to tak nějak označovalo samo. Nevím, co to je, ale hezky to svítí. Že v tom případě by ještě tímhle směrem něco mohlo být. Já tohle mám označený. Ale tady teda fakt nic dalšího teď nevidím. By na mě takhle hezky zářilo. Takže se prostě půjdu projít a ono to někde bude. Fajn. Počkej, teď mají být tři, ne?
Bože, tady je to tak hezký. Tak, nic, já jdu. Tentokrát to zkusím točit na správnou stranu. Jo, tak přesně takhle ne. Ale dobrý. To nebylo z takové výšky. Dobře. Se nemusím sbírat úplně všechno. Nicméně opečené maso je přesně ta věcička, kvůli které jsem sem šla. Tak jo, teď se dáme doprava. Au, jsem nestihla.
Tak jo, a teď je tady ten hnusák s těma nejvíc životama. No. Byl to asi tak 17. pokus, ale máme to. Dobrý, tak, tím jsou moje zásoby minus. Aha, oni by se dali odsud odstřelit, no tak teď už je to jedno. Minus. Jako mně se líbí, jak mi to ukazuje asi tak bambilion různých věcí na ovládání. Přičemž já mám prostě normálně problém vytáhnout luk a šít. A ještě jako, abych si v krizové situaci přehazovala zbraně. To mi přijde jako opravdu vtipné. Taky aspoň pár hub. Ale doufám jenom mrak a ne nic. Mě na místě zabije. Ale tady máme truhlu na dně jezírka.
Tadam! Chtěl bych radši něco k jídlu. Ale budiš. Dobře, tak tudy teď aktuálně nepůjdu. OK, takže to je očividně jenom něco, kolem čeho se dá proběhnout. A nesmí se k tomu moc blízko. Apo. Takové vyloženě přívětivé místo. Tak řekla. A nicméně něco mi říká, že možná zpátky už budeme mít objekt, který nám pomůže se toho zbavit. Tak jo. Druhá zkouška je tady. Tohle bude bombová zkouška. Počkejte, upgrade tabletu právě probíhá. Nevypínejte vaše zařízení.
Doprava nebo doleva? Dobře. Oh. Něco mi říká, že to je přesně ta věcička, kterou teď budu potřebovat. Je sice pomalá, ale dost pravděpodobně účinná. Málem trefa. Tady takhle budu plýtvat šípy s jenom tému stupidnímu způsobu ovládání. Tam stejně neudrží. A to kašlu. Pálím a začnu znovu. Že tohle se mi tady vrátí. Ten můj jeden jediný šíp. Kde mám ještě těch pár ohníváků. Dobrá, to bylo vtipný.
No, možná jsem jich nemusela odpalovat tolik, ale bylo to hezký. A druhá seschlá entita. Takže očividně je potřeba zbavit se hlavy. Jo. Jo, bez problému. Já se ráda něčeho zbavím. Tak to bylo ještě moc daleko, než určitě. Lepší. Pravé straně a doprava. O, doleva by to šlo taky. Nočním tvorům se očividně velmi líbím.
Tady je ta skvělá možnost se zabít. Kterou teď teda... Takže asi vynechám. Jo, tady je ten kostel. Nevím prostě, jestli sem dám puntík, jenomže se mi sem chce jít. Jo, tohle máme označené. Tady je další zkouška. Tady prostě jenom ten kostel. Tak nevím, jestli se vydat zkoušce ke kostelu. No. A to se podíváme zase příště. Já to tady aktuálně ukončím. A děkuju, pokud jste se mnou vydrželi i ve druhém díle. A já se budu těšit u příštího dobrodružství Hyrule, tadyhle s Linkem, co vypadá jako pravý křupan, ověšený vším, co našel, se zbraněmi, které se po 5 použitích rozpadnou. Wow, to mám radost. Já jsem Jane, nezapomeňte na like a odběr a u dalšího videa se budu těšit zase příště. Ahoj!